Nazdar, tak jsem si říkal, jsme se dlouho neslyšeli, viď? Tak se tě mi udělalo tak nějak smutno, tak jsem si řekl, že ti zavolám. Tak ti volám, ty kloku, ty to nebereš, ale to nevadí. Já jsem si říkal, zavolám mu, bude mít radost, že mě slyší, já ho rád tu slyším, viď? Že si pokecáme a tak jako nic důležitýho jsem nechtěl, tak bys to mohl vzít a promluvit si se mnou. Určitě mě taky rád uslyšíš. No, asi ne, ale to nevadí, tak ještě to zkusím chvilku, tak vydržím. Třeba nemůžeš zrovna, ale teď už by si mohl to zvednout a říct mi třeba něco hezkýho, viď? Pomalu, ale jistě už tě ani nějak tak jako nechci slyšet, víš? Takže bys mě nechtěl slyšet? Ne? No tak asi ne, no, tak já jsem klidnej člověk a tohle mi tak trochu točí. A ti volám, chci s tebou mluvit, chci tě slyšet, že jo, dlouho jsem tě neslyšel a víš co, já tě nechci slyšet. Tak a mažu tvoje číslo, abys věděl. Nazdar. Halo, to jsem já, váš telefon. Já zvoním, vemte si mě. Já stále zvoním. Tak si mě vemte. Tak vemete si mě už. Já zvoním. Slyšíte mě někdo? Zvoním, tak si mě vemte. Já zvoním. Haló, sakra, zvoním. V pohodě, v klidu, dodělej si, co máš. Rozdělenou práci, já počkám. Já mám času dost, že jo. Ne, že jenom jsem chtěl s tebou mluvit, no tak máš práci, tak já počkám. Čekám, že jo, pořád. Ještě pořád čekám. Jen tak něco nerozhází, nemyslíš si. No jo, tak nebereš to, viď? Už mi trošku červená ucho, to je dobrý, pořád jsem takřka v klidu. Tak asi nemáš čas, viď? No tak ještě to zkusím chvilku tě obtěžovat, teda jako, že jsem si dovolil tě obtěžovat, no už mi to trošku nebaví. Tak už mi to trošku vadí, že mě takhle ignoruješ. A víš co? Já ti tady něco povím. Já tady mám holky, řekněte to. Už mi nevolej. Tak, a máš to. Co to je? Že bych já nebo ty? Sakra, to je pres. Právě ti přišla SMS-ka. Nějakej kretén s tebou zase chce mluvit. Já bych to nebral.